František Doubek jistě patří k největším medailovým nadějím české výpravy na mistrovství Evropy juniorů. Tak fanové, jak šla ta závěrečná příprava, v jakém rozpoložení jste přijel tady do Tallinnu? Tak ta závěrečná příprava šla fakt dobře. Trošku po republice ve vícebojích jsem si natrh mezi žebrým sval, ale to už je v pořádku. A vlastně předtím jsem absolvoval závody, kde jsem si zaběhl osobák na stovku, takže si myslím, že jsme to směrovali dobře a to už to bude jenom lepší. Vy jste si letos vylepšil osobák už na 7800 bodů, ale já předpokládám, že pomyslíte ještě bodově o něco výše. Jo, tak určitě chtěl bych tady určitě dát 8000. Mám tady vlastně soupeře, který mi k tomu určitě pomůžu a vytáhnu mě k tomu a myslím si, že když to všechno půjde dobře, tak to padne. Z těch soupeřů asi vyčnívá nejvíce Belgičan, který už těch 8000 složil, tak to bude asi největší rival, co se týká vaší osoby. Jo, ten Belgičan určitě, až tam je Nor, který dal vlastně v hale taky 6000 bodů a letos vlastně dal 7,5, ale běžel tam 18 překážky, takže když k tomu přištu těch 600 bodů, tak tam má taky 800 a bude to fakt jako těžký je porazit. No. Tak se budeme těšit a budeme držet palce. Děkuju.